Dobrý večer, dámy a pánové. Je mi obrovskou ctí být tady dnes s vámi a je ještě pro mě větší radostí mít tu možnost vyprávět vám něco o světě, který už není, ale který je tak trochu mojí vášní. Já si dovolím dnes nehovořit o svém pracovním týmu, který ale miluju. A také nebudu hovořit o svém osudu. Čecha, který emigroval do Švýcarska, aby se potom jako Švýcar vrátil emigrací zpátky do Čech. Já bych s vámi dnes chtěl setkat v přemýšlení o jednom zlomovém momentu v dějinách Evropy. Je to asi 150 let. Od začátku 4. století do poloviny století 5. A je to moment, kdy se Evropa, a v té době především Římská říše, radikálně mění. Stává se totiž křesťanskou. Ano, v česko-moravském antiklerikálním prostředí mluvit o křesťanizaci Evropy by mohlo neznít úplně dobře. Máme na to sérii různých předsudků. A mým cílem dnes není vyvracet tyto předsudky, protože to, co chci pokusit s vámi, je zamyslet se nad mechanismy, které k naprosto jedinečné změně v dějinách vedly. Proč je to tak důležité? Protože nehledě na některé panující předsudky, se tato christianizace odehrála více méně bez násilí. Pár bláznů se samozřejmě nalezlo, ale řekněme, že to gro proběhlo skutečně mírumilovně. Na straně druhé, a to je zajímavá věc, se jedná o fenomén, který byl naprosto kapilární. Zkrátka celá říše, až na pár malých výjimek, velmi záhy změnila svoje vyznání. No a ta otázka je samozřejmě, jak je to možné. O to víc, že třeba chalifát a islám potřebovali 1000 let, aby konvertovali Egypt. A to ještě nedokonale. Možná vás ale napadne, proč historik umění, člověk, který měl studovat obrazy, předměty a architektury, chce mluvit o konverzi Evropy. No protože konverze pro nás, to je něco, co se týká niterního rozhodnutí postmoderního člověka. Ale konverze v pozdní antice je sociální a kulturní akt rozhodnutí přesunout se z jedné komunity do komunity druhé. No a proč ten historik umění? Protože to všechno se odehrává a kulminuje v rámci rituálů, kterým vévodí křest. Křest to je dlouhá příprava. 3 roky. A 40 dní intenzivní přípravy, která je provázená posty, veganská strava, a dlouhou přípravou, teoretickou přípravou, která ale má vyvolat očekávání, vyvolat touhu. Slibuje se setkání s Bohem. Slibuje se vidění Boha. No a pak to přichází. Večer na Velikonoce se katechumeni průvodem vydávají k baptisteriu. Místu, kde se má odehrát jejich změna. Kde se z lidí minulých mají stát lidi budoucnosti. Baptisterium svítí, uvnitř se ozývají zvuky, hudba. Vidíte nádherné mramory, zářící mozaiky, které vrací světlo, vůně kadidla. A do tohoto prostoru vstupuje neofita nahý, protože se má znovu narodit. Jeho tělo je pomazáváno volnými oleji a vstupuje do teplé vody, kde se z ní stává křesťan. Aby vystoupila biskup, hlavní autorita tehdejší církve, něco jako rektor Masaryk univerzity, poklekává na kolena, aby mu umyl nohy. A až potom je člověk skutečným křesťanem. Vystupuje ven, aby se mohl dostat do chrámu a tam se poprvé účastní tajemství Eucharistie a mimochodem občas dostane trochu medu a mléka. Něco jako pro otec Čech. To, co vám popisuju, je série zážitků, které se dotýkají vizuální zkušenosti, obrazy Krista, obrazy apoštolů, které se ale dotýkají všech smyslů, tak, aby ten, kdo prošel tímto rituálem, věděl, že se jeho život teď změnil. Umělecký artefakt a jeho osvícení, hudba a vůně, nahé tělo, kterého se dotýká relativně neznámý člověk,
tedy vstup do té nejintimnější zóny, to všechno má změnit život každého nového křesťana. A věc se daří. Daří se mohutně, protože během několika málo desetiletí se Evropa mění. Skrze pohyb, obraz a všechny ostatní smysly, tedy člověk zažívá vstup do nové komunity, do nového světa. A já jsem přesvědčen, že tato vizuální, materiální a rituální kultura hraje naprosto klíčovou roli v tom, co se v Evropě odehrálo. Možná v největší změně, kterou historicky známe. Takhle bych asi svou přednášku končil před 5 lety. Dnes ale musím jít ještě o krok dál. V kapse každého z vás se nachází chytrý telefon. Když se zamyslíte nad tím, co takový chytrý telefon umí a dělá, tak se jedná především o obrazy. Skrze mantrické rituální pohyby se jedná o předmět, který vás vede do nové virtuální komunity. Každý den a pak znovu a znovu. Prosím vás, my teď nejsme s to říct, co chytré telefony udělají s lidstvem. Ale už teď víme, že změna, kterou zažíváme, je naprosto zásadní, že je radikální a že je kapilární. Víme také, že díky Cambridge Analytics, pánové jako jsou Donald Trump, Matteo Salvini nebo Andrej Babiš, jsou schopni ovládat vůle i mysle. Já se teď nebudu pouštět do politické debaty. Asi by mi to jako akademikovi tady a teď ani nepříslušelo. To, co ale chci říct, je, že vizuální, rituální, performativní a komunitní složka, tedy mechanismy, o kterých se bavíme, jsou velmi podobné tomu, co jsem vám popsal v rámci raně křesťanské iniciace. Znamená to vytvářet laciné paralely mezi minulostí a přítomností? Nikoliv. Já nehledám v minulosti přítomnost, respektive možná to dělám podvědomně, ale vědomně rozhodně ne. To, co si ale myslím, že nám minulost může odkrýt, jsou mechanismy, skrze které je možné měnit lidstvo. A v tomto případě vizuální, materiální a rituální kultura mají moc, o které se nám ani nesní. Co ty říct na závěr? Doba minulá je nejenom krásná, není jenom místem plným nadšením, ale je taky místem, skrze které můžeme chápat současnost a, ale to je ostatně povoláním vědy jako takové, měnit budoucnost. Děkuji za vaši pozornost.